Druhý ročník festivalu Barevný region přivedl na Lidické náměstí v Ústí nad Labem zástupce 8 různých národnostních menšin, které v kraji žijí. Návštěvníkům představovali národní zvyky, svůj jazyk, kulturu i typická jídla. Mezi členy maďarské komunity chystal guláš i Zoltán Konta. Ten se z maďarské Taty přestěhoval v roce 1971 do Drážďan. Do Ústeckého kraje ale jezdí pravidelně. Táhnou mě sem tyhle akce. Máme je samozřejmě i v Drážďanech, ale tady je to mnohem větší a lépe organizované. Georgij Angelov, který s dcerou chystal typické bulharské jídlo, žije v Čechách teprve krátce. V první polovině roku jsem přijel do Prahy kvůli práci. Barevný region má za úkol seznamovat s typickými rysy jednotlivých národnostních menšin a ukázat české většině míru integrace i vzhledem k současné migrační vlně, která prochází Evropou. Nevidím nějaký velký důvod, že bychom nemohli některé národnostní menšiny dál zabydlet. Když budou respektovat naše právo, naše zákony, tak není problém. Kulturní program moderoval Richard Samko a právě zpěv a tanec je dobrým pojítkem k vzájemnému poznávání. Když se zástupci národnostních menšiny v té kulturní oblasti představí, že to je pěkné, no a nakonec ve stánkách můžou i lidé ochutnat řadu specialit. Druhý ročník festivalu Barevný region navštívila i konzulka Galia Dimitrova z velvyslanectví Bulharské republiky a také zástupci velvyslanectví Vietnamské socialistické republiky.